Myslím si, že patříš k těm aktuálně nejvýraznějším závodníkům mezi historiky. Takže jsme vyhodnotili, že teda tu sihru nutně potřebujeme. A nasáli jste ji. Pěkná paštika teda řeknu. Jak říkám, ty jsi začínal na pozici toho spolujezdce. Já jsem o rally neviděl úplně nic, ale opravdu nic. Když se takhle nakouknul mezi ty historiky, jak se ti mezi nimi líbí, mezi těma klukama? Tohle v těch moderních autech jako není. Proč vůbec za volant? Ve své podstatě já jsem to navigování vůbec neuměl. Jak vůbec jedeš vybírat auto, ze kterého postaví závodňáka? Magnézium samozřejmě má svoji omezenou životnost. To muselo stát hroznou houžev. Něco musí umřít, aby něco nového vzniklo. Vy se teďka pěkně počkejte na druhý díl, jdeme na Bůček.